Protože spoustu z vás v mých videích urážil pohled na toto levné pájící pero, které mám od modrého slona, používám ho přibližně 4 roky, tak jsem se rozhodl vás poslechnout a koupit si jiné pájící pero. Můj hlavní požadavek byl univerzalita na pajícího napětí a tím myslím, aby pájící pero šlo používat jak z baterie, tak například z akumulátoru pro nářadí, tak například z elektrické sítě. Objednal jsem si tedy z AliExpressu toto čínské pájící pero, které je tedy o značky Quico a je to kopie pájecího pera značky Hako. Napájecí napětí je tuším podle specifikací od 12 do 35V. Každopádně tady je tedy napsané DC 24V na výstupu. Takže tady máme takto vstup pomocí DC jacku. A tady je pak kolebkový spínač, který slouží jako hlavní vypínač zařízení. Tady už můžete vidět určité opálení a já jsem to nechtěl natáčet tu recenzi hnedka. Ale chtěl jsem se s tím nějak zžít, chtěl jsem si nějak vyzkoušet, jaké to má výhody a nevýhody. A tím pádem toto video natáčím přibližně po 3 týdnech od té doby, co jsem si pero koupil. K napájení používám tento 24V 3A zdroj, který úplně v pohodě stačí. Protože se s ním nádherně rychle rozehřívá a zdroj to utáhne bez jakýchkoliv problémů. Páječka je poměrně ergonomická, je taková tenká lehká a kabel je silikonový, takže je velmi měkký a pružný, dobře se ohýbá, zároveň nehořlavý, takže když si takto tady přiložíte páječku ke kabelu, tak ho neprotavíte. Obrovský plus je tady to, že páječka se extrémně rychle nahřívá. Tady to má tady napsané to je 12 Quick Heating Soldering Station, takže já to mám zapojené na 24V a teď když to zapnu, tak se displej startuje. A tady vidíte, jak extrémně rychle roste teplota. Teďka jsem na 310 stupních a můžu páječku úplně normálně používat. Takže teďka už mě to tady úplně bez problémů rozstaví cín a já můžu pájet. Tato páječka je už poměrně chytrá a má tady spoustu nějakých příjemných funkcí. Tady můžete takto nastavit teplotu tím, že otáčíte enkoderem normálně. A pak, když ho zmáčknete krátce, tak to udělal takzvaný boost, což znamená, že na nějaký nastavený čas se teplota průdce zvýší o nějakých 50 stupňů nebo nastavenou teplotu. A tím pádem já tady mám místo 310, 360 stupňů a tím můžu například nějaký velký spojilit prohřát. A tady se mi stala ještě taková zajímavá věc, respektive já jsem byl chytřejší než výrobce páječky a proto, když mi ta páječka přišla, tak ona neustále pípala. Tam byl vlastně sleep on za minutu, takže ono to vždycky po minutě zapípalo, já jsem s ním musel přepnout, to zase dlouze píplo a pak se rozjela. Takže já jsem si říkal, že takhle mě to pípat nebude, že to akorát všechny ruší a otravuje. Takže já jsem si tuto krabičku rozebral a odpálil jsem zvučáček, který tam byl. Tím se problém pípání odstranil. Ovšem pak jsem se podíval na amperákové video a zjistil jsem jako úplně super věc. Když tento encoder totiž podržím, tak se jak to do menu a tady můžu obrovskou spoustu věcí nějakým způsobem změnit nebo uživatelsky nastavit, včetně samozřejmě vypnutí pípáku. Takže operace byla zbytečná a já jsem ten pípák napájím zpátky. Každopádně mám tady funkci autoslíp jako dvojku a ta funguje tak, že po nějakém čase se vám sníží teplota. Výchozí je to tak, že vlastně po minutě nepoužívání se vám sníží teplota na 150 stupňů místo těch 300, co máte a po další minutě se páčka úplně vypne. To je samozřejmě nepoužitelné, je to úplně k ničemu. Takže já jsem to nastavil tak, že po pěti minutách, co mě páječka jde na 310 stupňů, se mě teplota sníží na 150, to je vlastně nějaký potovní režim. A pak, když to takto mám ještě další půl hodiny, tak se páčka vypne úplně. To je tady to auto power off. Takže tady, když to rozkliknu, tak bych tady měl ty jednotlivé časy. Pak tady nastavení toho boostu. Tady mám vlastně boost duration, to je délka boostu, to znamená, jak dlouho to bude držet tu zvýšenou teplotu. A pak tady mám boost degree, to znamená, okolí stupní to v tom boostu tu teplotu zvýší. Wake up method, tak tady mám buď to, že můžu s tou páčkou zatřást, on má takový štěrchátko v sobě, takovou kuličku. A můžu tam mít tady třeba, že bych jenom prokliknul ten enkoder, nebo že bych odpojil, zapojil pájní. Takže to je další, pak tady mám ten buzzer switch, ten se mohl aktivovat a tím pádem se nemusel odpajovat bzučák. Tak a co se mi strašně líbí, tak je tady to battery guard, což je tady ochrana baterie. A to vám určitě při jakém napětí se páčka vypne. Takže já si můžu dovolit to úplně bez problémů, připojit přímo na baterii k nářadí. A v okamžiku, kdy tam klesne napětí pod nějakou nastavenou hranici, tak se páječka odpojí a tím pádem mě baterii nezničí. Takže na to klikneme a nastavíme si tady 15V. 15,8 dáme třeba. Teď to podržíme a jsme v základní obrazovce. No a v tomto videu bych si chtěl tohle pero určitým způsobem upravit. A to konkrétně tak, že bych ho chtěl spojit tady s tímto zařízením z Lidlu, které je vlastně kompatibilní s Parkside akumulátory. A s tohoto akumulátoru vám udělal buď to nebo powerbanku. Já jsem si tohle zařízení koupil už druhé, stojí okolo 200 korun, takže to není nějak extra drahé. A co se mi líbí, tak je, že tady v této krabičce ve smyslu nic není. A tím pádem já si můžu dovolit i přišroubovat na tu základnu. A já bych to chtěl udělat tak, že bych tady odstranil toto tlačítko, tady bych odstranil tuto ledku a sponku. Na to bych přišrouboval páječku, a následně bych si do této krabičky od páječky zavrtal toto tlačítko, které by vlastně nahradilo to původní tlačítko a tím pádem bych si mohl spínat letku a USBčka. No a v okamžiku, kdy já bych nechtěl páječku napájet z baterie, ale chtěl bych si tu páječku napájet ze sítě, tak tady normálně tak to zapojím jacka a přes diodovou logiku se mi to od baterie odpojí a páječka pojede ze sítě. Zároveň to udělám tak, že odsud bude možné odebírat těch 18V a tím pádem budu moct tento bazmek s páječkou použít jako napájení něčeho dalšího. Samozřejmě začneme demontáží krytu elektroniky páječky. Krabici drží pohromadě osm křížových šroubů typu Philips se závitem M3. Zde můžete vidět rozebrané tělo páječky, kde je pouze jedna deska plošného spoje. Poté je tam konektor DC jack a kolebkový spínač. A pojistku, na kterou se díváte, už jsem tam doba stil já. Tak je odsud vypadal i gelitový sáček, ve kterém je vzučák, který jsem tehdy odpájil. Abych byl schopný vzučák navrátit do plošného spoje, tak si musím i samotnou desku vytáhnout. A k tomu je potřeba pouze odšroubovat enkoder. Zde už si díváte na to, jak si pomocí posuvného měřítka vyměřuju střed vrchní části krabice, abych se pak mohl vyvrtat otvor pro tlačítko, kterým budu ovládat ledku a USB. Krabice je vyrobena z poctivého hliníku, protože během vrtání se projevila její dobrá teplná vodivost a během chvíličky se celá rozehřála. Tady už tedy vidíte rozšiřování otvoru stromečkem. A zde už do vrchní části krabice zašrobovám tlačítko. Zbývá tedy opětovné osazení bzučáku, který jsem si tehdy tak chytře odpájil. A tady už rozebírám nastavec pro baterii, který drží pohromadě tři křížové šrouby typu Philips, z jeden je pod nálepkou Parkside. Po vyšroubování šroubku se dá modul rozdělit na dvě poloviny, mezi kterými je hlavní deska a poté samostatná letka na drátech, která je chlazená malým hliníkovým chladičem. Abych si mohl vyvést vývody pro tlačítko, musel jsem proměřit, jak funguje současné tlačítko a které dva piny se spojí při jeho stisknutí. Když jsem tyto dva piny našel, tak jsem si tlačítko odpájel a na místě těchto dvou pinů jsem odpájel tenký drát, který následně povede do externího tlačítka. Toto tlačítko nepřenáší vůbec žádný výkon, a je pouze signální a tím pádem si můžeme dovolit dát co nejtenčí průřez vodiče, aby se nám s ním poté dobře manipulovalo. Pokračoval jsem připájením o poznání tlustší dvojlinky na místa výstupu plusu a minusu baterie. Rozhodl jsem se, že si vyvedu i indikační červenou ledku a proto jsem si multimetrem změřil její polaritu. Následně jsem ji odpájil a na plošky, kde byla připojená, jsem opět připájil tenké drátky. Jako správný baslíř jsem pro mechanickou podporu vodičů použil lepidlo stavné pistole. Následně jsem tedy všechny vodiče vytvoroval tak, aby mohli být ven otvorem po původním vypínači, do dna krabice páječky jsem vyvrtal pro tyto vodiče otvor. Po provlačení všech vodičů otvorem jsem na obě plochy chemopren, chemoprén, nechal je 15 minut uschnout a následně k sobě plochy přiložil a zajistil svěrkou. Přibližně po 18 hodinách jsem svěrku volnil a do krabice jsem navrtal malý otvor, do kterého jsem následně v rutem uchytil šotky diodu. Pod tu se trošku teplovodivé pasty, takže by neměl mít žádný problém si při proudu okolo 3 A uchladit. Pak jsem tedy kladný výstup baterie připájel do anody šotky od diody a její katodu jsem připájel na 5A tahnou pojistku, která půjde dále do páječky a do konektoru. A přibližně v této fázi výroby mi došla paměťová karta v kameře a proto tohle jsou poslední záběry, které ze samotné stavby mám. Přesuneme se tedy k ukázce hotového produktu. Takže když to tady naklapneme a zapneme si pájku, tak se podíváme, jak rychle se nahřeje. Mám to nastavený zase těch 310 stupňů, takže zapínám. No jako samozřejmě to roste znatelně pomalý než to 24 voltového zdroje. A tady pak jsou ty procenta, na které to tepné těleso jede, tak to je tam znatelně vyšší. Dokonce jak tam bylo těch 16 voltů na baterce, tak tam bylo dokonce nějaký 90% a to jako pro tak dlouhou dobu, že jsem si to byl schopný přečíst. Každopádně teďka většinou tam bývá míň těch procent. Takže už tady máme 310 stupňů, než tady tady řekl 5 vět se dvěma střihy. A už by mě to mělo tavit cín normálně. Já mám takový tenký, zrovna olovňák. A krásně ho to taví. Tady mám teda ten káčkový hrot, bohužel mě ještě nedošel žádný jiný. Ten už je objednaný. Každopádně já jsem zjistil, že on je úplně super na to, když potřebujete z nějaké desky vypájet třeba kondenzátor nebo transistor, který má dostatečně blízko vývody u sebe. Takže tam prostě dáte kapku cínu a přejiždíte po těch vývodech a tím pádem jste schopni, pokud jsou dost blízkou u sebe, je pořád oba na jednou a vytáhnout si zařízení bez použití odsávačky. Další věc, kterou jsem zkoušel, na kterou si většinou beru trafopájku, tak je to, když mám nějaký profil a v tom mám let pásek, takže se špičatým hrotem prostě nemám šanci, protože ten vlastně musím přiložit bokem tak to, ten nemůžu tou špičkou, že ta špička nikdy není horká. A tady ten K-typ, ten se mi líbí v tom, že já ho nějak pootočím. Takže já si z něj vlastně udělám špičatý s ploškou, tím, že ho tam nějak specificky přiložím. Není to úplně ergonomické, pořád se mi to líbí s tou trafopájkou, když vlastně potřebuju kolmo pájet tak to, ale toto je výrazně lepší než ten úplně špičatý. A pak ještě věc, kterou říkal Amperák ve videu, a kterou jsem taky zjistil, prakticky jsem moc nevyzkoušel, proč mám jenom jeden hrot, tak je ta, že vy vlastně, když to máte roztopený, tady mám teď to pořád těch 310 stupňů, tak vlastně já jsem schopný to takhle chytit rukou za toto místo, trošku mě to hřeje, ale nepálí, takhle si to povolí a si tak to a hroci takto vyměnit rukou. Důčák jsem sem teda napálil, protože nevím, jak moc souvisí s podpěťovou ochranou a jestli by mě třeba jak upozornil, nebo jestli se to vypne. Každopádně asi si to tady softwarově vypnu v nastavení, protože mě opravdu štve. Ještě takový upgrade do budoucna, který by se mi strašně líbil, ale to už bych chtěl asi moc. Tam přidat tady tuhle sponku, a přidám do to nějaký kornout, abych já to vlastně mohl mít zaháklý okolo pásku třeba. Pak jsem vždycky přiložit tu páječku takto do kornoutu, nic si u ní nespálit, mít to nějak izolované. A pak vlastně třeba s tím vylesne žebřík na tom žebříku pájet, protože tohle já dělám vždycky s plynovkou. A ta plynovka není úplně ideální třeba do vnitřních prostor, protože mi přijde, že poměrně smrdí. Ona tím, jak má v sobě díru, tak by teoreticky šlo to dát přes ten jack. A vlastně jack by tam šel pořád strkat do toho. Tak já jsem tady ještě neukázal chledku a tlačítko. Takže já tlačítko poprvé, tím ten systém probudím a teď už bych měl mít na pěti USBčkách a zmáčknu po druhý a rozsvítí se mě ledka. Takže to je vlastně 100% náhrada toho tlačítka. Jenom ještě takový tajemství, který vlastně jsem vám nechtěl původně v tom videu ukazovat, ale tahle ledka, co ji tady mám, tak se tak úplně nerozsvítí Ale s největší pravděpodobností jsem si to vyval z desky. Každopádně mám tu zalepený, takže už se tam nedostanu, tak ledka bude navždy mrtvá. Ale důležité je, že se rozsvítí tohle. Takže takhle to vypadá vevnitř, je tam teda docela neuklízeno. Každopádně tady jsem si vyvedl ty vývody pro napájení přímo z baterie. Pak jsem si vyvedl vývody pro tlačítko a vývody pro ledku. To jsem teda vyvedl dírou pro to základní tlačítko, to znamená tudyma. A vlastně pak na plusu mě to jde z té baterie do šotky diody, která to má udělit, abych když já tady připojím externí zdroj, tak aby mě to vlastně začalo nabít baterku nějakým neřízeným proudem. A z té šotky diody to pak samozřejmě jde do 8 pojistky, která tady jistí tento jack. A z jacku to teda jde do další pojistky a do pájky přes vypínač. Minusy jsou spojené napřímo, přímo, tím pádem minus jackem, minus kostrou a minus pajkou jsou spojené na přímo, ale ten plus je jak to složitěji trošku. Pak jsem si tady napálil ten zučáček, který jsem si tak hezky odpálil, chemoprenu úplně nechytá tak rychle, jak jsem si představoval, tak jsem si tady ještě pomohl tavnou pistolí, což vlastně si myslím hodně zhodilo tu kvalitu provedení, ale myslím si, že až ten chemopren pořádně zatvrdne, takže to budu schopný nějak z toho dostat, aby to drželo opravdu jenom na tom chemoprenu.